Tak večeři, vítám vám u dalších novinek, tentokrát za září 2021 a vezmeme to hodně rychle, protože těch novinek zase tolik není, tak to bude asi rychlý. První, na co sem dostaneme, je WoWko, neboli World of Warcraft. Je to dneska už kultovní hra pro hráče her prostě na multiplayer a podobné věci na internetu. Jedná se o dneska už kultovní hru a proto možná jako části z vás přišlo jako divný, co že to vlastně dostávají do těch e-mailů, protože to prostě neznají. Beru to tak, že někdo, kdo nehraje počítačové hry nebo kdo už je starší a vůbec se s tím nesetkal, tak mu to přijde jako fakt jako divná věc. Nicméně věřte mi, že tahle hra je hodně oblíbená ve světě, už by se dalo říct 20 let, bych to tak tipnul, myslím, že jo. A takže se jednoznačně řadí ke kultovním věcem už dneska. V minulosti podobná věc probíhala například s Želvama Ninja. A proč se tohle objevilo na tom geocachingovém bloku? Protože evidentně navázali nějakou spolupráci a vy, pokud jste prémioví hráči, tak jste do e-mailu dostali odkaz, na kterým si můžete požádat o TBčko. Můžete se tam zaregistrovat, zadat tam nick, adresu a když budete vybraný, tak vám dorazí štítek, TB štítek putovního předmětu. Předpokládám, že tady jsou nějaký dva ukázaný. A když budete vybraný, tak vám prostě poštou dorazí domů, vy ho vybalíte, připnete ho na nějaký předmět, který chcete poslat dál a pošlete ho na svoji cestu po světě. Ale je tady taková jakoby přehledová stránka, kterou najdete i v profilech a tam potom vidíte, kde vlastně ty předměty jednotlivý. Předpokládám, že tady jsou ty jednotlivý TBčka, který. Takže jich raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže vy dostanete jeden z těch sedmi, pokud budete vybraný. Ten připnete na ten předmět nějaký svůj a pošlete ho do světa. A ty předměty mají za úkol cestovat a načítají se jim tady vzdálenosti. A je předpoklad, že by měli urazit tady nějaký míle a dohromady samozřejmě a uvidíte, kolik jednotlivý to TBčko v součtu má mil, respektive potom tady kilometrů. Má to i svůj speciální hashtag, který je tady vidět, WoWcache, protože zkrátka toho názvu World of Warcraft je WoW a to je vlastně asi tak všechno. Takže je to čistě jenom pro zábavu, pokud někomu se to zdálo jako blbost, tak věřte mi, že je spousta lidí, fanoušků po celém světě, kterým se tahle věc bude naopak líbit a budou to sledovat. Tak to je jedna věc novinek, předpokládám, že pro většinu hráčů asi jakoby trošku lichá, ale pro část prostě lidí to má svůj smysl a je to zase takový oživení prostě té hry, který se k nám dostává momentálně prostě mezi nás a někdo se tím zabaví a uvidí. Spíš si myslím, že většina těch předmětů se někde ztratí po cestě, ale tak nebudu předjímat. Druhá taková novinka, která na kterou upozorňuje na blogu oficiální web geocaching.com je Ježišmarja, já důvod, proč tady takhle listuju, protože je to fakt taková, jako mi přijde, že ta okruková sezóna prostě pokračuje. Je tady upozorněním na to, že bude GIF 2021. Loni jsme ho, myslím, neměli, protože samozřejmě COVID a podobné věci, tak se to všechno odložilo. A GIF je Geocaching International Film Festival, ostatně říká to i tady to letošní logo, který je ve žlutých barvách. Jsou tady už někdy na jaře, bylo vyhlášené, že se mají natáčet nějaký filmy, byly tam nějaké podmínky, jako každý rok a tady jsou potom finalisti, kteří jsou vybraní do nějakého toho finálního rozstřelu a každý teda může požádat GIF event, který budou probíhat od november 11 až 21 november listopad 11. do 21. Může ho pořádat každý za nějakých konkrétních podmínek.
Ty případně najdete potom, pokud byste to chtěli pořádat, tak je najdete tady na té stránce. Nicméně úplně to nedoporučuji jakoby začátečníkovi, nechte to, a já to taky tak udělám, nechám to na lidech, kteří už historicky tyhle eventy pořádali, protože to sebou nese jistý požadavky na provoz, protože se předpokládá, že uvidíte na tom eventu ty filmy od těch finalistů toho filmového festivalu. Takže je to o tom, že se někde sejdete, podíváte se na ty filmíky a budete nějakým způsobem ještě hlasovat a ty hlasy se potom budou posílat a uvidí se, kdo dostal nejvíc od uživatelů. Pokud si dobře vybavuju, tak historicky o vítězích rozhodli revírníci, nevím, jak to bude letos. Každopádně ty filmečky jsou zajímavý, takže ať tak nebo tak, zkuste navštívit event, nebo potom od 22. listopadu, myslím, že se uvádělo, budou ty vítězové dostupný na YouTubeovém kanále právě geocaching.com, takže tam se potom budete moct na ty filmy podívat. A mám dokonce pocit, že možná i tady na těch stránkách, jejichž adresu potom najdete dole pod videem, najdete potom nějaký shrnutí a můžete se na ně podívat. Hodně těch lidí potom, když ty eventy proběhnou, ty videa dá potom přístupný na YouTube. Teď je tam nenajdete. Jo, je to právě kvůli tomu, aby je lidi viděli prvně na těch GIF eventech. Tak, to je jakoby druhá taková novinka, nebo spíš informace, protože nepředpokládám, že začátečník nebo člověk, který nemá s pořádáním těchto eventů zkušenosti, prostory a techniku, aby tam mohl promítat ty filmy, se do toho nepohrne, takže spíš se na ně jděte podívat, najděte si event, který bude označený tím GIF 2021 a potkáte se tam se spoustou kačerů a můžete se podívat na ty filmečky, který vytvořil lidi z celého světa. Případně si najděte nějaký z minulých let a jukněte na ně, jak vypadají. Je tam spousta českých věcí, taky nebo spousta, no, je tam pár českých věcí a některý poměrně úspěšný. Takže to je jakoby takový další upozornění. Já se omlouvám, jsem možná trošku jako spruzený, protože těch novinek není jako tolik, ale z týhletý, která je tady teď, jsem fakt nadšený, protože mi přijde, že je zajímavá a že bychom o ní měli vědět. A to je, že se nám vylepšilo filtrování na stránkách geocaching.com. A ty filtry dneska skýtají fakt skvělé možnosti. Já jsem hrozně rád, že se to takhle takovýmhle způsobem rozšířilo. Tady třeba máte ještě zvlášť divy světa. Můžete to filtrovat podle různých věcí. A vy si to projdete spíš sami. A konečně se tady dole objevilo filtrování podle atributu keší. Což mi přijde jako fakt dobrá věc, která tam chyběla. Například pro maminky s kočárkama. A konečně zakladatelé keší tady vidí, že ty atributy mají smysl. A že jsou opravdu důležitý, aby je tam dávali. Vy při zakládání cache máte možnost tam dát ty atributy, nějaké množství, myslím, že 10 těch nejdůležitějších, tak aby to definovalo jasně tu cache. A potom vlastně nebylo možné filtrovat to podle těch atributů a teď to konečně jde, což je, myslím, úplně skvělá věc. Takže pokud jste třeba rodič, tak si tady dáte doporučeno s dětmi, že jo? Nebo mám pocit, že tady samozřejmě bylo v jednom tom oddílu dostupný s kočárkem. No a můžete si to vyfiltrovat a podívat se na té mapě. No a kdybyste už teda jako nechtěli tyhle filtry, které jste si nastavili, tak je nemusíte zase takhle zběsile odklikávat pryč, ale je tady reset dole. Vydáte reset a ono se to vymaže do toho defaultního, do toho základního nastavení. Takže máte zase čistý, čistý ten výběr a můžete si tam třeba naklikat zase něco jiného. Přijde mi to fajn, přijde mi tohle to, že je konečně jakoby krok ku předu. Schválně bych mohl zkusit dostupný s kočárkem. Myslím si, že spousta únerů na to kašle a dává tam ty atributy hodně jakoby odflinkávala. Ale tady konečně vidíte, že to není jenom upozornění u té cache, ale že konečně se to hodí i při tom filtrování a že dávat tam ty atributy, přemýšlet nad nimi, když tu case zakládáte, je opravdu důležitý. Teď to jakoby stouplo o nějakých 1000 levelů, jako ještě v tom pomyslném žebříčku, že teď opravdu
jako to není jenom upozornění na nějaký nebezpečí, ale že i to podle toho teda konečně můžete filtrovat. A samozřejmě se podle toho i řídit. Já si tady rozkliknu teda nějakou jednu cache, aby jsme to viděli. Ještě se k tomu vrátím. Máme to v nějakém díle pro geocachingový začátečníky a v nějakých dílech o tom mluvíme. Proč si na ty atributy dát pozor a že na ně koukat jako na první hned po obtížnosti a terénu, tak samozřejmě koukat i na ty atributy. Takže tady třeba jich pět chybí. Já jich tam taky podle mě u těch těžší nebudu mít rovnou 10, nemusí je tam být. Opravdu, pokud tyhle ty jasně specifikují tu danou cache, tak si myslím, že to bohatě stačí, ale máte jich tam raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, dokonce 12, tak jsem kecal, že 10, ale 12 dokonce, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Takže dokonce 12 těch atributů, těch hlavních tam zvolit, který jasně budou definovat tu cache při tom založení a podle který si dneska ty lidi můžou filtrovat ty cache, což je super. To je asi jako úplně poslední taková dnešní novinka ze září, takže víte, že to bylo fakt rychlý. Já upřímně nevím, co víc k tomu říct, ale ještě jedna věc mi teda zaujala a která se mi teda hodně líbí. Tak a mě trošku na internet, takže mi chvilku trvalo, než se mi to načetlo. A věc, která mi zaujala, protože já jsem poslední dobou hodně logoval s aplikací, respektive z Locusu, který používám rád. Zavítal jsem teď na profil v souvislosti s tím rozšířeným filtrováním a zaujala mi tady ten odkaz, přehled pro autora. Možná, že už to tam je díl, no. Někdo možná řekne, jo, to už to tam jako je nějakou chvilku. Tak já to objevil teď. A přehled pro autora mi přijde jako hodně zajímavý, protože mít to tady počet publikovaných, respektive založených geocaching, nepublikovaných, respektive ty, který máte v přípravě, a archivovaných, což jsou nějaký eventy, nebo vaše archivované cache, archivované eventy a podobně. Jsou tady vidět ty poslední logy z těch jednotlivých cache, kolik na těch cacheích máte nálezů, srdíček. Je to taková, řekl bych, jako přehledná statistika, přehledný přehled, no, tak přehledný přehled, asi jo, asi se to takhle dá říct, toho, co se jakoby posledního dělo na těch vašich keších, můžete se takhle pěkně juknout na ty logy, ono vám to samozřejmě třeba chodí do mailu, ale takhle jako je to taky zajímavý, že nemusíte hledat v těch mailech, kdo tam co napsal na postady na těch vašich keších a můžete se podívat takhle. Je to fajn, přijde mi to jako dobrý, zajímavý přehled a myslím, že to vůbec není špatný. Líbilo se mi to, zaujalo mi to a proto jsem vám to sem dal. Novinky ze září trošku okleštěný, nebo jich není úplně až tolik jako zajímavých. Důležitý je nechat si, myslím, GIF eventy na těch, kdo už tím mají zkušenost a nechat je to pořádat, protože pro začátečníka je to takový velký sousto. Nový filtrování, takže vyzkoušet si to. Jsou tam i ty atributy, které jsou u keší, což je pecka. To beru. A podívat se tady na ty přehledy toho autora, protože to je taky dobrý. To se mi taky hodně líbí. Takže vlastně ve finále to nebylo zase tak špatný. No, to jenom možná já to vidím, jako, že toho je málo, ale ono toho vlastně ve finále je dost. Já připravuju takovou malou novinku, snažím se teďko, jestli jste někdo koukal na videa pro geocachingový začátečníky nebo o typech cachí, tak se teďko budu snažit, pravděpodobně začnu typama cachí, tak se je budu snažit otitulkovat, což je taková pro mě jako mi novinka, nebo respektive pro vás ode mě, budu se je snažit otitulkovat. Ne do cizího jazyka, ale do češtiny. Protože mi přijde fajn, aby se z těch videí mohli dozvědět i informace i lidi, který například si je nemůžou poslechnout z jakýhokoliv důvodu, tak aby si je v těch titulcích mohli přečíst a přijde mi dobrý začít typama keší. Takže asi začnu typama keší.
a tam pravděpodobně v blízké době uvidíte české titulky a je to právě pro naše a pro vaše kamarády, který si ty videa nemůžou poslechnout prostě po hlase, takže si budou moct přečíst, co se v těch videích děje. Tak mi držte palce, protože ono to není úplně jednoduchý, přeťukat to všechno do titulků. Snad se mi to brzo podaří. Začal jsem právě s typama keší, s tou sérií typu keší, protože si myslím, že ta je jakoby nejdůležitější pro ty začátky. A pak pravděpodobně asi budu pokračovat s videama pro geocachingový začátečníky. Tak držte palce, já budu držet palce vám u odlovů a třeba se uvidíme na nějakém GIF eventu nebo na nějakém jiném eventu. Třeba tady v Plzni u nás, nebo kdekoliv jinde. Já vám přeju úlovu zdar a mějte se moc hezky. Ahoj, Tomíček z blogu www.zašipku.xyz. Čau.